Čusé ze Živrýka a dneska ze Živrýko z Minecraftu lidi. Dneska si společně zahráme další pokračování z mapy Hero Story. Tady tohoto mapu si myslím, že dneska asi evidentně dohrajem, protože tamhle už je konečně hrad, do kterého se podle mě za chviličku dostaneme, pokud nepůjdeme někam tamhle do hajzlu úplně daleko, protože když to vezmeme takhle, tak v podstatě tamhle takhle začíná obejít a už jsme teda nahoře, takže doufám, že to nebude nějak dlouho extra trvat a že se tam nějak dostaneme a porazíme teda tu královnu nebo princeznu, teďko osobně nevím, která je tady totálně infikovala celé město. Takže jdeme se do toho opravdu, pokud se vám bude velikou líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude klasický 800 lajků, bude to vážně paráda a budu samozřejmě moc rád, když třeba tohoto videjku budete třeba někde sdílet a podobně, protože jsem viděl, že minulý díl se vám nějak moc extra nelíbil, nebo moc lidí ho neviděl, takže celkem zamrzelo. Nicméně, ale už jsme teda konečně zase tady. Zase tady mám, něco na tady tady teda píšou, protože tohoto bychom teda mohli teoreticky jako sebrat. Mlíko, počkej, co bych si možná přišel třeba tohoto, ok, počkej, quest, co se mi tady ukazuje, 15 Vampire Curse máme teďko sebrat, aby jsme teda mohli pokračovat dál, ale co by to tady vůbec psali, wait, co by to tady napsali, this tiny village is inside in ruins, how spooky, I might as well search around here for loot to help me. Ok, máme tady teda hledat nějaký loot, který by mi teda pomohl, co teďko mi tady teďko řekli, takže to bude celkem v pohodě, si myslím, ovidím na polívky, to se nic jako hledat jako v tom nechce, ale mám tady tyhle ty blaze. Oh, nice. Musíme teda sebrat 15 toho Vampire, co to je, Vampire, už si to nepamatuji, já jsem si to točil před dlouhou dobou. On to je dračí dech, ale on by to měl být něco s upírama, ne, Vampire. Něco, wait for it, umři. Dobrý, jsem si myslel, že neumře ty kráso. Ok, když dám tečko, Vampire Cure. Jasně, no Vampire Cure. Ok, takhle se to jmenuje. Dobře, máme teda umdáje 3, potřebujeme 15, aby jsme se teda mohli dostat dál, takže já si myslím, že to bude celkem v pohodě. Protože těch nepřátel je tady strašně moc teda, což je teda paráda. No, když moc velká paráda to není, že jich tady je tolik, ale no, co se dá dělat, ty kráso, hele, schále, půjdu se tady kouknout tady dolů. Tebe zabiju, pojď sem. Vybral jsem si tě jako oběť. Ok, byl trošku chlapec jako bugnutej. A ty jsem pojď taky. Ty blazové vypadají úplně suprové, ty kráso takhle přetexturovaně. Jsou fakt suprový. Tady možná se něco bude nacházet, protože tady jako dolů jako byla takhle vedla cesta, ale už máme 7 dokonce. Tady se fakt nic nenachází, já teď jsem měl legraci, že jsem sem šel úplně totálně zbytečně. No vypadá to tak, no to je fakt paráda, no tak nic, no tak jdeme teda zase zpátky, počkej, já si budu muset naučit, mám zase hunger. Teď vypadá jak taková hrozná, že spálený strom, já jsem myslel, že to je věž. Ono prdlajs, no tak nevadí. Každý se splete. Ne, sranda. Hele, pojď sem, tady máme dalšího blaze. Díky. 8. Potřebujeme mít 15, to dáme úplně totálně v pohodě, věřím v to. Nazdar, kámo, jsi tady nějaký stisněný, dobré. Ale nevypadnul z něho žádný Vampire Cure, to je úplně totálně na prd. Dávejte mi je, mám jich 8 boha jenom, to je hrozný. Potřebujeme to trošičku urychlit, ať se rychle dostaneme za tou královnou, nebo co to je v podstatě, hej. Na to jsem hrozně zvědavý, co to sakra jako bude, co za mnou bude číhat. Tak, nice. Stále 8. Hele, ale vypadnul z něho jeden. Dobré, jeden další. Pojď sem. Další, 10, jich mám 11. Paráda. Vypadněte, hoši, tamhle máme nějaký loot dole. Takže teoreticky, kdybych to sebral, tak by to mohlo být fajn. Neházej po mě, prosím tě nic, proč tady mám sakra uhlí, to mi jako vysvětlí sakra kdo, kožený kaloty dáme pryč a tady potom dál nemůžeme, on dáme. Yikes, to není moc dobrý. Další, mám 14, potřebujeme ještě jeden. Mám ho! Tak a teďko se musíme odsud nějak dostat lidi. Dostaneme se odsud, co? Hej, tam ještě máme loot, takže ještě jdeme pro loot rychle. Loot, co tady máme? Lektvar svěžnosti, to vůbec ani nevím, k čemu by byl, ale ok. Musím se nechat zabít. Ok, toto není moc dobrý, to není moc dobrý, mám jen dvě hápka, takže kdy mám ten lektvar zdravý, tady mám lektvar. Tak pojď. Ne, to jsem nechtěl, vypadni. Dobrý, fuh. Já jsem dal escape místo toho, abych dal to jedničku, ty krásy, to bylo hodně na prd. Se mi moc jako neporazilo, hele, ale máme teda 3 hápka, takže to teda budeme teďko dávat jen tak, ale já teďko tady teda dám ty věci. Tak, place 15 cures, jasně, tady to máte, otevři se. Potřebuji, aby se to otevřelo, aby jsme se mohli vydat dál.
šup, šup, dělej. A nice. Máme to. Máme novej island, jsme udělali. I když teda koukám lidi tam, teda ono to bude ještě daleko. To teda jako se mi extra jako nějak nelíbí, ono to bude ještě fakt daleko. A shiver runs down your spine. Remember to look for loot. You never know what items may help. Aha. Get another desired island. I must be getting closer to the castle. Jasně, I better gather all my resources and prepare for the fight. Quest. Collect 8 vampire cures and gather loot. Jasně, takže máme sebrat loot. Je, tady tahle holka. Máme sebrat loot a máme získat 8 vampire cure. Ale je zvláštní, že toho Vampire Cure mám teď momentálně jako méně sebrat než jako předtím, což je zvláštní. Nebo aspoň pro mě je to zvláštní, já jsem si myslel, že celkově budeme muset sbírat třeba jako daleko víc toho Cure, furt jako do, víc a víc a víc, víte jak to myslím. Což je docela hodně zvláštní, ale ok, máme teda ale sbírat hlavně lůž, takže počkej, to jsem zvědavý, co tady teda najdem. Ok, máme tady další mlíko, ty kráso, a hlavně železnou přilbu, tu si sakra vezmu. To si určitě vezmem, hlavně si vezmeme třeba ještě jednu do zásoby. Tak, super, tady tyhle ty helmy, ty tady teda asi necháme, protože totálně jako už jako potřebovat asi nebudu. Pochodeň, k čemu mám sakra torčky. Kamenej meč, ten si nechám, bude lepší možná tohleta ostrost místo tady tohodle. Hodně věcí dáme pryč, dáme hodně věcí pryč, třeba ty krumpáče, třeba taky vůbec totálně nevím, k čemu mám krumpáč, hej. Zlatý boty ty dáme taky do háje, železnou přilbu máme jednu navíc, máme teda mlíko, to je taky super. Zlatou rudu to těžko budu nějak potřebovat, další meč, sekerku tu můžeme dát do hajzlu taky, tady mám ty krumpáče, který fakt jako totálně už nevím jako k čemu jsme je sbírali, sněhový koule teda taky nevím, ale no ok, no tak pokračujeme dál, jdeme hledat další věci, co tady třeba, aj, nazdar, co tady potom můžeme sebrat, že jo, samozřejmě, takže máme teda konečně koukám dva Vampire Cury, ale pokračujeme dál, uvidíme co tady teda najdem, nic, tam máme něco. OK, zlatý nohavice, ty se budou hodit, OK, to vezmem, ale mě by se teďko ty bodky teda hodily, já jsem si je měl asi dá nechat ty zlatý, ale tak nevadí, no, tak prostě budu teďko bez botek a v podstatě já teďko nepotřebuju, protože tady máme ironový, takže paráda, krása, vezmeme si jich víc, vezmeme si dvoje, kdyby náhodou, tak, mlíko dáme sem, paráda, super, hele, tak to se krásně hodilo teďko, že máme teda ironový věci na sobě, s tím jako skoro... Chce tě říct, že skoro všechny, ale skoro všechny nemáme, protože máme jich minimum. Ale OK. Pozajíme tady tyhle ty vesničany teďko. Díky. Aha, tady mám další čestku, takže v tom něco taky bude. Jejda. Ty krásova tady je, hej. To se mi moc nelíbí. Ježiš, 4 na mě, jo. A zrovna ještě tyhle ty cápkové jsou strašně těžký. Nebo já aspoň nemám rád, jo. Šup, dobrý. A golden apple. A pšenici tam máme, no nevadí. Tu fakt jako nepotřebuju. Pojď, 5 z toho máme, 6 jich máme. Ty sakra, proč tady mám dřevěný meče, ty krásy, to fakt nechci, hej. Chápu, jako, že to z toho vypadává, ale to fakt jako nechci. Počkej, ještě si dáme tady vařené hovězí, si dáme, prostě budeme mít hovězí polívku dneska, ne? Dobře, a tady máme dalšího cápka. Jsem se nechtěl nějakého odhodit, ale nevadí, další mlíko, to taky nepotřebuju. Dobrož, potřebujeme ještě dva ty Vampire Cury a můžeme si dát do dalšího pokračování, ale umřel jsem, takže to se mi moc jako nelíbí. Měl teďko najít prostě, kde to sakra bylo. Oni byli tady u mě, oni se despavnuli do háje, to se mi nelíbí. Takže když umřu, tak prostě oni se despavnou, no tak to je fakt zajímavý jako a teďko kde budu hledat kde. A tam máme někoho, paráda, dobrý den. Tak pojď, umři, no díky, ještě jeden potřebujeme, ještě jeden. To bude podle mě v cajku si myslím, kde je, tady je dole. Nazdar. Dobrý, a je po něm, tak paráda, můžeme teda pokračovat na další ostrov. Tohle to bylo celkem jednoduchý. A celkem fajn, že mám teda ty ironové věci si myslím. Dobrý, completed island 8. Hej, ty krásu, a fakt se normálně teďko vracíme zpátky, mě přijde, tamhle ten hrad, hej, tamhle ten hrad, to bylo ještě zajímavý, ty krásou. Tak jo, jsme ve městě, upíří generál, sorry, do one causing all the trouble, how dare you defy princess Luciana, takže to princezna, já už si to nepamatoval, quest, defeat the vampire general, ok, máme porazit upírskýho generála, jdem po něm.
Tak pojď, hajzle. On se takhle portuje, jo. No tak to počkej, počkej, počkej. Dělej, umři už. Má nějaký speciální armor mě přijde. On mi dal samozřejmě ten, on mi dal... jak se to jmenuje? Vidra. Takže to moc jako ho asi neporazíme. Šup, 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 znova. Jestli teďko se ten souboj resetuje, tak mě jako fakt podrž, jako to není moc dobrý, jestli se to znova resetovalo. Jenže on, když mi dá toho vidra, tak je to prostě... A je to tam! Porazili jsme ho. Hele, Phantom... ok. Kostici? Yes! Porazili jsme to! A máme to hotový. Nice! The next time we meet... Počkej, on ještě se vrátí, jo? Pro tentokrát jsme ho porazili, ale on se ještě vrátí, ajajajajajaj, ale počkejte lidi, ještě než teda mu to odejdem, já se ještě jenom kouknu tady, jestli tady není nějaký loot, hele třeba lektvar zdraví, ten se bude hodit, tady máme něco tajného, ok, šípy tady máme, mlíko neberu, jasně já jsem degeš, já jsem měl ten vidr, takže jsem na něj mohl použít to mlíko, tak to mě třeba nenapadlo, tak za to se omlouvám, no, nevadí, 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 hele půjdeme dál, počkej, tady tu teda nic tady není, což je teda škoda. Když už jsem tady, jsem teda šel, tak by tady teda jako mohlo něco být, že jo, ono prdlajs. Velká česta. Železná nohavice, tak to beru, to beru. Ještě by to chtělo ten chestplate, ale ten jako nevím, kde teda se berem. Nohavice si dáme sem, kompas totálně nevím, k čemu mám. Vařená kotleta, to si určitě vezmem. Vařená kotleta, jo. Hej, budu mít takovýhle mel špajzy, hej. OK, půjdeme nahoru, ještě koukneme se tady, jestli náhodou tady ještě jsou nějaký peckový věci. Nic tu není. Dobře, pokračujeme dál lidi, jo. Jdeme teda zase dál, pokud se odsud teda dostanu. Budu asi vrdně muset jít tady tím vchodem, jo. Tudy normálně půjdeme. Ještě jestli tady náhodou v této budově, možná, tady jsme ještě nebyli. Jako kdyby tady byl ten chestplate, tak bych ho krásně bral, ok. Kuřecí si vezmem. Prosím. Ať tady je chestplate. Zlatá ruda, sakra, proč je tady zlatá ruda? Nevyužiju to stejně. Jo, počkej. Ale tady nahoře určitě něco bude. Proč by jsem sem jinak chodil? Proč by to tady jinak lidi bylo? To mi vysvětlete, to já teda fakt jako teda nevím. Proč by to tady jako jinak bylo? A nic tam jako není, nevidím tam vůbec nic, je to tohle fakt divný. Hele, kašlem na to, ale už jdeme odsud, protože už jsem tady docela dlouho, docela dost času tady jakože marním. Takže jdeme na další pokračování, ale Golden Apple, díky. Schválně, co tady budeme mít dál, by mě docela dost zajímalo. Další ostrov. Banditi have all kinds of loot, see what you can find. Ok, banditi ukradli nějaký loot, ty kráso. Quest, defeat the bandits and collect 16 vampire cures. Ok, 16 vampire cures máme teď nabrat. A máme teda vybrakovat všechen loot od těch banditů, což bude docela zajímavý. Hele, banditi, ok. Vaření kuřecí jsme se asi vzali. Banditi, banditi, máte tady něco speciálního pro mě nebo nemáte, hej? Tady něco? Luk, ten nepotřebuju, ten mám, ještě jsem ho ani jednou nepoužil, fakt jako nevím, k čemu jsem se ho tehdy bral. Brambory, jasný, to fakt jako nevím proč, bych si měl brát další brambory, mám toho jídla teda jako strašně moc. Až extrémně moc mě teda jako přijde, ale no, v pohodě jako, pojď sem. Dobrý, vampire cure, dobrý. Šípy, za chviličku si budeme muset vyměnit meč, protože za chviličku už ho zničíme, což bude celá totálně na prd, abych se přiznal. A tak nevadí, hele, pojď sem. Tady slyším nějaký pisny, ty krásy lidi. Slyšel jsi to taky? Tady jsou nějaký pisny. Ale kde? To teda fakt nevím. Někdy by to bylo někde tady pod tímhletím, to je fakt divný. K čemu by tady byly pistny? Jako nějaký tajný loot, nebo já nevím. Nedokážu si jakože asi nic představit, co by tam jako mohlo být. To jako fakt nevím. No ale nevadí, hele. Pozabijeme teda další ty cápky, potřebujeme teda toho docela dost. Potřebujeme, máme teď komentář 3, potřebujeme toho 16, takže já se teďko najím a pustíme se pořádně do toho. Tak, ty pojď. Dobrý. Dobrý, další máme. Ještě nějaký loot třeba tady? Halo?
Já jsem ještě na té straně nebyl, voj jsou ještě i dole, ajajajajaj. Jsem ani třeba jako vůbec nevěděl, oh, nice. You can go into the water, jasně, já nesmím do vody. Jsem si říkal, proč mi to portlo, hej. Ale tak tam byla čestka, já jsem si jenom chtěl sebrat, hej. No je to automaticky hned portle, hej. Dobrý, tohoto berem, šípy. No, nevypadá to, že by tady byl nějaký extra loot, teda jako nic moc extra, jako. To se mi moc nelíbí, jako oni tady furt říkají, že mají extra loot a ono prdlajs potom. Nejvíc toho mají vždycky ty vesniče v těch barákách, mi teda jako přijde. Hele, pět toho máme, no, tak musíme pokračovat dál, musíme prostě porážet. Pojď sem, pojď, pojď, pojď. Zatím nic moc, teda. Dobrý, zase nic. Tady máme další, máme toho sedm, dobře, ještě potřebujeme devět, hej, pojď sem. Musím vylézt nějak. Chce se tam trošičku to, jak to říct, zaterasil. Pojď, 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 ještě tady dolů dokonce můžem, ty krásy, to jsem taky nevěděl. Má, to vypadalo, když má v ruce torčku, hej. Pff, vypadalo fakt divně. Tak pojď ale. Jestli se mě teda nebojíš. Vrenče se bojíš. Když si tak utek. Ne, já si se tam. 11 toho máme, dobrý, za chviličku to máme hotový. Mně přišlo, že tady byl teda barák, nebyl to tady ta věcička zase. Hrozný, hrozný, hrozný. Šupale, potřebujeme ještě 4, ne, ne, 5 potřebujeme, ne, tady těch Vampire Cure, ale mě teďko došel meč, toto to není moc dobrý, ale už máme zase další. Takže paráda, tady díky, další máme, ještě 4. No tak. Pojď, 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 ale ještě 3. Mohl by z nich taky padat víc toho, neříkejte, že ne. Šup. A ještě 2 a máme to hotový. Ne, 3 ještě potřebujeme, to se to nespadlo. Dobrý, až teď. Co je to tady? Aha, to je jen zkratka, ale nahoru můžem. Pozor, pozor, to předtím nešlo, takže možná nahoře bude nějaký bonus. Ale jak tak koukám, není. Paráda. A dostal jsem se až vejš. O, pozor, jabka, lektvar svižnosti. Neumím dneska mluvit vůbec. A dej spadnu. Čus. O, mám jsem umřel. OK, ale tak v pohodě, v pohodě. Cajk, ještě potřebujeme 2. Ještě potřebujeme 2 a tamhle před náma je ten hrad, by the way, jo. Takže za chviličku v podstatě budeme už jakoby v tom hradu. Ale vypadá to, že dneska se tam ještě nedostaneme. Protože to ještě bude podle mě nadlouho. Podle mě tady za chviličku bude znovu zase ten generál, si myslím. Ještě mám 15, potřebuji 1, ježišmarja. To si opravdu myslím, já se ještě najím, hej. Myslím si, že se tam dneska nedostaneme, protože koukáme, dneska natáčíme už 17 minut a hej. Ještě ten jeden díl bych tomu asi dal, předpokládám. Dobrý, máme 16, takže se můžeme dostat aspoň dál rychle. Potřeboval bych hlavně chestplate, já furt nemám jako žádný chestplate, docela dost mě to jako triggeruje, že furt jako momentálně tady jako žádný chestplate nemám. Nevím, proč to tak je. Nevím, proč to tak je, lidi, je to fakt divný, že furt mi ten chestplate tady nechtějí dát. Nice. Island 10 jsme momentálně splnili, takže já myslím, že že bychom to mohli krásně ukončit, lidi. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme teda někdy příště. Jsem rád, že už máme teda Ironové brnění a sakra, kdo mi tady se fláká, bože. Dobrý, už tě flákat nebudeš. A jo, příště už opravdu porazíme tu princeznu, protože ona tady už fakt tenhle ten hrad už je přímo za mnou. I když tamhle to vede ještě tam do toho, ale zatím už je tam ten hrad, takže bude to už teďko parádní, jo, já vím, teďko jste slyšeli psa, je to fakt super, já vím. My se uvidíme někdy příště a zatím si mějte, lidi, tak jo, čus.